ovec, zarostlý to bezdomovec. Měl veliký hlad, cestou minul hrad. A tak zajel na Blata, prý tam mají kuřata. Hostina se nekonala, kuřata jim zastonala. Za krmelcem číhá panda, s tou nebude žádná sranda. Chtěla hasit oheň, jenže nevšimla si kolem. Nosorožce s ostrým rohem. Ten teď kouká na lovce, co myslíte, ten ho sežrat chce. Lovci jede autobus, nosorožec hází trus. Panda, ta má vkus, šla se válet na bambus. Na safari se teď kalí, už ho jen pro sebe celé mají.